Takže já vás všichni vítám u mého prvního videa. Všem, co to poslouchají, se omlouvám, jestli budou zvuky trochu horší, protože to je mé první video. A já bych vás chtěla jenom upozornit, že tohle budou mé nové videa o mých nových let's play, o hrách, který mám. Bude to například Assassin's Creed 1, 2 taky. Nebo to bude Red Faction. A začneme tím Assassin's Creed 1, potom bude 2 a všechny, co mají rádi Minecraft, tak ten taky hraju. A taky natočím nějaký video. A takový divný jméno mám proto, že šteky, nechci si hrát na boračka, nechci si hrát sice na boračka, ale jako je to zkrácení mýho jména. No, příjmení. A game, víte každý, co je, přece hra. Takže chci, abyste na moje video první nebyli moc přísný. A uvidíme se u mého prvního videa z Assassin's Creed 1. Čau. Jo, a ještě vám chci říct, že věk, který mám v tom, není můj opravdický, že jsem on docela dost mladší, jenomže YouTube mi to nechtěl uznat, tak jsem si musel dát vyšší věk. A videa nebudou hodně často. Hodně budu dávat o víkendu, protože to mám volno. A možná, když budu mít čas někdy o všední den. Takže to by bylo pro mé první video všechno asi. A zdar. Šteky game. Vaše nejlepší let's play.